Čus. My jsme se rozhodli, že natočíme challenge. No. Koulu, mlíko a Crazy Wolf. Jo. Kola. Takhle. Rodinka. Mlíko. Rejzlo. Sklenička. Je to můžeš. Fajn. Jo. Takže. Otevřeme Crazy Wolf. Crazy Wolf. Víc no. Zelený. Jo, je to zelený. Tak. Crazy Wolf. Teďka kolu. Neunesu. Ty vole. Či. Jo. No, stejně. Crazy Wolf s kolou. A mlíko. Kurva, teď. Uj, to vypadá nechutně. Uj, pojď. No, takže X. No X. Fajn. Uj, Uj, to smrdí hrozně teda. Počkej, já to nejdřív ochutnám a pak na X, takže. To se z toho pobleju. Uj, chudná žvejka. Jo, nějaká vyžvejka nebyla. Fajn, takže na X. Fuj, to je nus. Ouch. Uj. Mm. No, úplně super. Jo, je to fajn. Čiže si dejte, no. Přesně. Nemám kývl. Takže Takže čau.